Dobré ráno, dámy a pánové, spektábili, pane předsedající, kolegyně a kolegové, honorates doctissimi, dovolte mi, abych vás co nejupřímněji pozdravil jménem vedení Jihočeské univerzity a zejména vás přespolní a příznivce naší katedry přivítal jak na Jihočeské univerzitě, tak v Českých Budějovicích. Pane rektore, vážení hosté, vážení kolegové, dámy a pánové, milí studenti, studentky. Já vždycky, když mám přednést pár slov na začátek konference, kterou organizujeme na Pedagogické fakultě, tak mám takový pocit, jako bych zdržoval, jako popřát vám tvůrčí atmosféru, popřát vám mnoho inspirace, popřát vám mnoho imaginace a říct vám dobrý den, hezký den a produktivní den na Pedagogické fakultě. Dobrý deň, som veľmi rada, že vás môžem privítať na pôde katedry. Vítala na pôde fakulty, pán prorektor možno na pôde univerzity. Možno tak netypicky v Jižných Čechách po slovensky, ale možno o to srdečnejšie. Ešte raz ďakujem, že ste prišli a teda prenechávam slovo prvým hosťom na úvod nášho plenárneho zasadnutia. Cíťte sa u nás dobre. My jsme si pro vás připravili jednotlivá stanoviště na badatelsky orientované vyučování zeměpisu. Nevím, jestli někdo z vás ho třeba aplikujete, máme tady ještě kolegy z Olomouce a z Brna, kteří se taky zabývají terénní výukou. A takže budou ještě chodit na těch stanovištích a říkat vám i jejich zkušenosti a tak.